Hello, já jsem Šatrán, vítejte zpět u Pokémon Wild, kde se v této epizodě pouštíme na Victory Road. Já už teďko mám všech 8 odznaků, ještě musíme teda lehce porazit plazmaťáky, protože tady mají něco zákeřního v plánu, evidentně, co jsme tak viděli. Každopádně, já teďko beru svoji šestnici, se kterou na to jdu, a kterou bych teďko mohl ukázat, co tam vlastně mám. Jo. Lehce jsem potrénoval svůj tým, mám tam Krukruka, který ho tam beru, mám tam Lermestu, Samurota, Fraxchua, Darmanitana a Vanilisha. To je moje volba na tu elitní čtyřku. A dokonce bych řekl, že tady ten tým mi i s největší pravděpodobností zůstane už po zbytek hry. Řekl bych, že to je to nejlepší, co bych teď mohl mít. A ty levely jsou tam teď trochu zajímavý, já jsem to lehce leveloval offscreen a zastavil jsem některý z nich před tím, než se vyvinou, takže teď bych chtěl ideálně v této epizodě vyvinout minimálně 4 Pokémony. A taky bychom mohli pochytit třeba nějakou legendu, protože ve Victory Road se jedna schovává. Každopádně nejdřív se tam musíme dostat, takže já tady nejspíš rozmáznu tady nějakých prvních kolik 3 trenéry, co tady potkáme na této cestě. Než se přiblížíme k Victory Road samotný, tam myslím, že už to bude udělaný tím stylem, že každý soupeř bude mít jiný Pokémony, protože je to Victory Road a tam to je vždycky jako nic zajímavý koukat, co všechno si sebou vzali, že tam bude spíš taková lepší přehlídka těch typů, třeba i z Crafty, teď co jde proti mě, jak je docela dobrý, že bych myslím, že tam bychom to mohli projít jednotlivý trenéry sami o sobě a ideálně se podívat, doufejme, na všechny 4 evoluce. A 3 z Pokémonů teď mám v takové situaci, že se vyvinou za chvíli, jakmile dostanu ten jeden level. A kromě Larvesty, která potřebuje 59. budeme ji expit na 60. a mám 4 rare candy, takže tam to zase není tak drsný a 60. dostává Heatwave. Takže to je teď můj cíl. Já se tady teď teda pustím velice rychle do těch prvních pár trenérů a uvidíme, co uvidíme na Victory Road. Pak to nepotkáváme. Čeren a s Biankou. Jsem teďkom připravený na čempiona. Pojďme si porovnat síly, Čerene. Jak seš na tom ty? Dobrá, první Pokémon Unzafent. Jako... Mám docela výhodu. Ale myslím, že i tak tam švihnu crunch, jasně, tam tu ješ. Já mám všechny útoky útoční, takže tady není nic co řešit. To není nic moc, já myslím, že vyměním. Mám předpokládat, že použiju nějaký lítací útok, žádná rezistence na mý straně, jak tam zkusíme nahodit rychlo zmrzlinu. Pořádně ho zamrazíme. Jinak, kdyby se náhodou někdo divil, proč mám tak vysoký level, nebo respektive kde jsem trénoval, tak já ještě vytáhnu mapu. Já jsem byl, myslím, že to je Nimbasa City, takový to velký, jak tam máte to má ten zábavní park a je tam Elisa, má tam stadion. Tak a tam jsem nabral v těch dvou stadionech nejvíc levelů. Tam je to úplně úžasný, protože každý den se resituju a jsou tam v každém
minimálně tři lidi, který, s kterýma můžete zápasit, a docela dobrý XP vám to dává, když točíte Lucky Egg, tak je to docela kvalitní. A potom vám to dává docela dobrý jaký peníze. Takže to bylo docela dobrý. Brali Blade, rezistence. Teď já jo, Flare Blitz. Takže teď na některých Pokémonech mám už taky lepší útok, jako třeba Darmanitan, se naučil Super Power od posledně. Krukruk level 40, výborně, učí se Foul Play. S tím Foul Playem je to docela zajímavý, záleží na tom podle toho, co budu chtít hitovat. Já myslím, že nepotřebuji dva zemní útoky, ale ideálně bych chtěl mít Crunch, ale ideálně bych chtěl mít Earthquake. Earthquake, Stone Edge, Crunch a dračí útok, buď to Dragon Claw anebo Outrage. Zahodíme tohle? Já to stejně nepoužívám. Ten útok, i když jde do super efektivity, tak jenom za 100, když používám Crunch, tak je za 120, protože je to stab útok. Tady to lepší. Simpower v pohodě. Že Krukruk se teďko vyvine, takže začneme pracovat na těch dalších frajerech. Jinak já ho asi nechám i tak vepředu, protože v ostatních Pokémonech potřebuji jenom jeden level, Dragon Claw, pojď mi hrubá si na vítězí. Scald, ty krásu, tohle ten útok bych taky bral. Možná bych ho dokonce dal i místo surfu. Samurotovi. Protože tam je taková úžasná šance na to popálení. Že se až divím, že z těch dvou úderů mi nedal. Je po něm. Tak. Leopard. Jako, chce se mi říct, že já tam klidně můžeme nechat tady toho borca. Chce se mi říct, že dokonce nemáš na to ho sundat. Okay. Přesvědčil mě o opaku. Samurote, můžu ho vyřešit. Myslím, že teďko mě netrápí nějaká ztráta Pokémonu. Že mám ještě hromadu revivů, jsem nakupoval, jak jsem expil offscreen, tak to hrozně šetřilo čas. Yep, jeden Megahorn, jeden kill, 54. level, super, už jenom 6. Tak, a co to? První evoluce, Krukruk se vyvíjí. Tak. Rozsekán na písek, hozen do pouště a z pouště vytáhneme mnohem lepšího krokodýla. Krukudaila. To je on. Yep, kvalitní krokodýl, díky. A ten mi healuje Pokémony, super kámo, aspoň nemusím používat revivy. Co ty Bianco, taky mě chceš dát nějaký zápas nebo nějaký věci? Max revivy, hustý. Co dobrý hoši, nejlepší kámoši. Tak, vyjdete na ligu? Budete jenom fandit? Přišlo mi jenom fandit? Skoro to tak vypadá. Okej, jasně, půjdu rozsekat Aldra, žádný stres. Jsem se tím největším frajerem. Jo, přišli jenom fandit, fajn. Tak, já se podívám sem. Fungus. Tady na dalších pár trenérů, než se podíváme, evidentně tady to mělo být jako setkání předtím, než já vlezu do Victory Roadu. Takže očekávám, že tam tím směrem už pokračuje jenom Victory Road. Že tady se akorát podívám, víš co, popravdě, já možná toho Amungu se chytím. Jestli přežije ten Bulldoze. Jo, přežil Bulldoze. Má Synthesis. To je docela dobrý. Jo, no, to je kvalitní Pokémon, nachytání Pokémon. Co s ním budeme dělat, když teda takhle... Já myslím, že crunchnem. Perfektní, ty krása. Má heal. A má abilitu, která má šanci dát paralýzu nebo... Ty krás, to je perfektní Pokémon na chytání Pokémonu. Až bych ho možná i masterballnul. Nedělám si srandu. Ultraball. Co ty na to, Barče? Jseš tak kvalitní, level 40, nemusím expit toho svého 24. levela. Nice. To šlo jednoduše. Oje. Among Us. Tak, zpátky k paralýzi healům. Ne, to je PP up. Dobrý. Tak, teď bys mě tady konečně mohlo to nabídnout nějaký pokebaly místo těch Among Usů, co pořád potkávám. Joink, čistá náhoda, ok. Evidentně to chce, abych zase nahodil speed mode. We'll be right back.
Tak jo. Vlastně tím to vypadá, že se dostáváme k 8 branám, kde tady nahodíme vlastní odznaky, aby jsme se mohli dostat dál. To je druhý stadion. Ten byl normální, pokud si pamatuju. Dobrá. Vynecháme tu trávu. Třetí stadion. Joink. Otevřeno Insect Badge. Čtvrtý stadion. Tady ten Insect. OK, dává to smysl. Insect Badge. Co budeme mít tady? Nějaký elektrický ploty. Jo no, skoro to vypadá. Elektrický zábradlí. Kdo se toho dotkne, jak dostane blesky. Já bych mohl nahodit Mumu Milky, když už jsem v tom. Paráda. Myslím, že dobrý. Čoboček, to je? Jsi trenér? A ty máš malou oznaku a nechtějí tě pustit dál? Takový troll. Tak, Quake Bench. Nějaký emeraldy, který nám tady věnoval Clay. Pra. Tady tomu bych říkal pořád Feather Badge, ale je to Jet Badge. Uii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 
Freeze Badge. Předposlední. Wii. Tak a poslední. Legend Badge. Ráda. S tím je cesta na Victory Road otevřena. Co se divím, tyjo, že tam platí 8 lidí k tomu, aby dělali práci sestry Joy, která může očekovat, jestli máte všech 8. Tak, tohle je Victory Road. Tady se podíváme buď to doleva doprava, ale evidentně nahoru. V každém případě. No, kterým směrem se vydáme nejdřív? Já bych to viděl, že bychom mohli začít plout třeba tady tudy, tím se asi nic neskazí, nahodit tohle, kdyby náhodou. Jo, tím se rozhodně nic neskazí. Jeden bug se revive zdarma. To je krasoň. Tak, repel vypršel, nahoj další. A na tady tu výpravu dokonce max repely. Já mám ještě potom 30 normálních super repelů. V zásobě, kdyby náhodou mě to tady došlo. Ok, tady to je cesta zpátky jasně. A tady to je první vyzývatel. Tak se ukaž. S čím si dokázala porazit 8 stadionů a dostat se až takhle daleko? S Whimsicottem děláš si srandu. Takže ten druhý je Mewtwo, že jo? Je to jasný, že jo? Mewtwo. Myslím, že tady to není dobrý matchup. Mnohem lepší matchup, nebo respektive mnohem lepší pro mě bude, když dáme XP Frexchovi. Megadrain, tady mám taky rezistenci. Krasuň. A Exizer zpátky. Ale taky v pohodě. Kritická rána. Vypadalo lehce děsivě, ale vím, že kot je dole. A teď ukáž toho Mewtwo. Určitě musím mít Mewtwo, že ho zepstrika. Já si srandu. Dobrá, Krokodile, pojď zpátky. S ní zatřeseme. Tak a teď otázka dne. Je lepší Crunch nebo Bulldoze? Myslím, že to je skoro úplně to samé. Možná Fallplay bude lepší, popravdě. Wow, co se hodí damage, ok. Najisto tu Crunch. Ten Stampík neflinčuje, takže to je v klidu. Zepstrika odchází. Jo no, ten Bulldoze, ten má jenom 60, tak když to zdvojnásobíte 120, když to přidáte 50%, navíc to 80. A když tam použiju ten 95, tak se to počítá od toho, co soupeř má za damage. Co to tady máme? Takže by to mohlo být lehce zajímavější. Wow, stateční tu frajeři. Aj, tahle dlouhá cesta, zlomím si nohu. Nejdu tam. Dobrá, ale já bych evidentně mohl, podle toho, co mi tady teď ukázal. OK. A je to vypadá jako, že byste mohli spawnovat nějaký pokémoni. Jinak jsem tam taky vynechal jedny schody, takže teoreticky si tam potom můžu vrátit ještě zpátky. Mimochodem tady taky voda, oje, ten surf se tady vyplatí. Surf a strength jsou asi jediný důležitý věci. Rare candy, výborně. Další levely pro mě, kdybychom náhodou tady vyvinuli tou normální cestu. Ok, tady můžu zase ven, tady nic není, pokud to není skrytý. Aha, ultrabal. Nice. Tak jo.
Tady ta Victoria Road se mi docela líbí. Tady to, jak člověk musí přemýšlet, kam jde, ale zároveň tady není nějak moc extra dlouhá, to je skvělé, že tady nepotkává spoustu zubetů a podobných a věti. Dej mu crunch. Oroští ho. Je mi flinch? Žádný flinch? Ok. Vidím, že jsi silnější než můj Pokémon, použiju tvůj vlastní útok proti tobě. Je to stejně silný jako ten crunch. Dobrá. Nalož mu ještě jeden. Ne, on čo. Tak, kvalitní XP na Larvestu. Skolipít druhý, dobrá. A mohli bychom tam hodit Moneliše, že jo? Ten by taky potřeboval level up. A to by stal další evoluci. Ukáž mu to oče. Ice Beam. Toxic v pohodě. První dvě kola to bude v pohodě s tím toxikem. A tam už to začne být horší. OK. Jo, první rána za 7, Steamroller, šance na flinch. Oh, nebo na kritik a vypne to jednou ranou. Hustě, OK. Frexchu, je to na tobě. Nikdo jiný ty XP nepotřebuje tak moc. Musíš vydržet ránu, kámo. Musíš vydržet ten Steamroller. Ani zdaleka. Kdyby možná byl healotej, by to potáhnul. OK, Larvesto, XP pro tebe. Jsi ten nejdůležitější frér tady v tom týmu, hoď tam flame charge. Hej, ono, Larvesto, je rychlejší, ty krásu. A to, že se nemůže skoro vůbec hýbat, jak je v tom Cornoutu, tak rychlejší tyho než Skolopít, husty. Dobrá. Tak, kde mám svý revivy? Krásu, ty nevyvinutý Pokémon teďko dostávají klapec jak cip. Maliko sem, popravně ještě jedno. Joink. Dobrý. Tak, stáváme se semka. Že bych ho strčil dolů? Hej, ty se prej bojíš, nechceš... Ne, he? Nechce, ok. Nechce jít dolů. Tak já se pívám sem. Jo, tady to je jenom velká plocha na chytání Pokémonu, evidentně. Co máme tady? Tady máme jednu sekretářku, čau sekretářko. S čím ty ses dostala tady na elitní čtyřku? Behiem. Dobrá. To může být zajímavý. Tam nějaký tricky, confusion a podobně, jo, vidím to tam. Ale proti silnému Pokémonovi nic nemá, otazník má, ok, ale nestačí to. Krokodýl totiž je silnější než psychický Pokémoni. Paráda. Larvesta 55, výborně. Travní Pokémon, Šance pro Frexchua urovat si další kus expu. Už je na půl cesty k levelu. Bez něj byl pomalu ten největší zabiják vůbec. Travní útok, nope, to nezabere. Ale tady to zabere úplně luxusně, ty krás. Jeho útok je úžasný, ale jeho obrana tam není skoro žádná. A Samurott? Krokodýl vypadá trochu rozmáceně, mohlo by být. Myslím, že tady to je první příležitost, kdy vidím tady toho Pokémona popravdě Hitmortar. Nebo Hitmore jenom. Jediný borec, co dokáže jíst železný mravence. Level 48. Tak, co máme tady za věc? Jeden Hyper Potion, dobrá. Dvě cesty. A můj repel je pryč. Joink, nahoj další. Myslím, že se nejdřív podíváme sem popravdě. Jo, to je cesta zpátky, aha. Tady jsme mohli tam hodit. Co mi říká, že ten čutr tam zůstane, i když tady třeba půjdu už po několikátý nahoru. Tak. A další trenér by chtěl zápas. Schválně. Zatím jsem jako neviděl nějakou extra silnou sestavu, co by mě říkal, že stajitně dokážu porazit elitní čtyřku. A vypadá to, že ani tentokrát tam nic nějak extra výrazně dobrýho nebude. Že si mi Sage podle mě nic moc. A trochu mě to napovídá, že pravděpodobně bude mít i toho Pampura, bude mít i toho třetího Simisíra. Takže moc důvěry v tady toho trenéra nevkládám. Krona ránu, ale snížená obrana, třeba dá velký damage. Jo, půlka života. Si myslíš dole. Tak, docela dobrý XP. Jo, super.
Hoši, s čím na to chodíte, ty krásu? Víš co, Vanilliš, pojď sem. Také mi spotřeba nějaký expy. Vypadá špatně. Vyhneme tam nějaký Ice Beam. Kdybych měl Freeze Dry, tak to je nejlepší volba. Kdybych měl Scald, tak to je docela dobrá volba. Evidentně. Jop, je po něm. Uvařil tu zmrzlinu zaživa ve vodě. Krásu. OK. Samozřejmě, pojď na to, vrče. Roštíme ho surfem, popravdě. Jeden lír, OK, aspoň že nedává zase ten scout. To by bylo mnohem víc problematický. OK, chce se mi říct, že ho Aquajet dokáže sundat. Nope. Bylo mu zhruba 5 životů, popálení neurčitě, že jo? Nope, nedal. Wow, překvapil. A díky tomu umře. Tak. Ten kertek klidně mohl přijít v té první ráně, no nevadí. Simisír. Ženíme, i když tam má výhodu, tak pořád expíme spíš ty pokémony, co mají nižší level. Že tam se to potom bude hůř expit, jakmile pojeme potom na ligu. Dobrá. Je to byl Earthquake, tak je mrtvý. Pojďme druhý, nazdar. Tak, kvalitní XP, level 43. To je on čo. Teďko musím znovu zrodit svůj zmrzlinu. Vrať se k nám. Tak, ještě to pohýlíme. Už jsem v tom tak všem. Dobrý. Tak. Hurá ven. Je pro pokeball. Dobrá. Tak, tady to mě taky nahoď. Nahoře jsem byl, dole jsem byl? Dole jsem byl, že jo? Jo, to je jenom cesta zpátky. Ok, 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 takže se vracíme. Tady jsem taky byl, tady jsem měl možnost sjet. Nebo respektive tady byl ten druhý frajer. Ale myslím, že nahoře tam jsou ještě jedny dveře, kam je možný se podívat. Fajn, fajn, takže tady to bylo v podstatě jenom proto tady zmátit dva trenéry a najít jednu věc. Nebo respektive dvě věci, jedna byla skryta, takže tady to je ta správná cesta. Juj, a to je nějaký blázen, karatista. Už na to trénuje. Nech mě hádat, Borče, máš bojový pokémony. Máš Svega nebo toho druhého frajera. Z Crafty. Jo, no, já jsem si domyslel. Špatný matchup. Můžeme vylepšit lítací útoky, nemá nikdo. Asi to je jediný, co bych proti němu švihnul. Myslím, že tam švihneme Darmanitana. Ten Scraft je docela nebezpečný, jak má tu velkou obranu, že vydrží to hodně. High jump kick. Dobrá, já mám Flare Blitz, co ty na to? Nic taky jo, zdar. Uhu. Skoro mě to zabilo Darmanitana. Conkeldurr. Co s ním? Jako normálně bych tam dal asi Samurota. Myslím, že tam hodíme s Fraxchua. Jen tak zkusíme, jestli náhodou nedokáže vytankovat ránu, třeba si když jo, tak ho dokáže sundat na dvě svoje. Scary Face, dobrá, snížená rychlost, šance pro nás. Bull Cup zvyšuje útok, takže teď nás one shotne na 100%. Dobrá, dobrá, dobrá. Ok, ok, já myslím, že nebudeme pokoušet štěstí, hodíme tam Samurota, zkusíme to surfnout. Dynamic Punch vedle. Štěstí na mý straně a surf taky, nazdár. Tak. Základní XP dohromady zhruba 2000. Mienfu. Velmi rychlej Pokémon. I tak tam švihneme Fraxchua. Opravdě Mienfu je docela dobrý. V okamžiku, kdy se vyvine. Sundej ho. Tak. Myslím, že problém s tím je, že má jenom slabou variaci útoku, jenom bojový a možná i nějaký lítací slabší se dokáže naučit. Tak, doktor, jsem zrovna chtěl healovat své pokémony. Jsem rád, že jsi tady, kámo. Ty doktoři mě přišli, že jsou v této generaci úžasný doplněk. Protože to myslím, že v minulosti nebylo, že to je úžasný. Člověk se nemusí vracet pořád
někam zpátky. Vážně tam chceš dát plný vany? OK, tak jo. A co tam máš dál? Co tam dáš? Kotyria. Dobrá volba. Já bych možná i s tím Pokémonem příště začínal a nevyměňoval, abych měl instakill na tvýho druhého Pokémona, abych se potom nabustil přes Muxi a dokázal zabít všechno ostatní, co tam máš. A ty tam už nic nemáš. OK, tak jo. Pohýluj, pohýluj. Kvalitní borec. Ano, je to lepší, než se vrátit do Pokécentra pořád. Se mi hodně líbí. Tady? To je na tom šutru, který je dole. To je všechno, co je tady. A jo, jsou tady schody. OK, OK, dává smysl. Jako vidím tamhle ten prach, jak se tam zmítil, ale nějak extra nepotřebuji žádný šutry. Nic evoluovat, takže tady zahodíme a jedeme dál. Nahoru dolů. A myslím, že se nejdřív podíváme na tu římsu popravě. Než se podíváme nahoru. OK, máme tady něco? Nic tady není. Jenom šance sjet dolů. Ale jo, půjdem. Dobrá, vede to všechno do stejné oblasti. Se tady můžu taky podívat dovnitř, jo, to je jenom pro Pokéball. Kalcium, paráda. Jedna z těch lepších věcí. Dobrá, tady nic není. Takže teď se můžu vrátit zpátky nahoru. OK, se docela vyplatilo si dolů. Tak, a teď můžu nahoru. Dobrá, a rovnou potkáme našeho trenéra. Hej Borče, neměl jsi tady náhodou Terrakiona? Hledám třetího meče spravedlnosti. Zrovna jsem si pochytil nedávno dva, jsem si říkal, že přijám do týmu ještě jednoho, neviděl jsi ho tady. Mám za to, že se tady někde fláká. Nějaký speciální jeskyni. Určitě si ho jen slyšel, je takový velký, macatej a docela dobrý humor. Neznáš ho? Neviděl ho? No ten klák mi to moc neřekl, no nevadí, OK. Aspoň dobrý XP, se musí nechat. Tak, level 44. Darmanitan. Dobrý Pokémon. Tak jo. Bude to ten Pokémon, který mě přivodí další evoluci. Mohl by být. Jo, jde první, ale teďko na rezistence. Drží. Výborně, record damage. A pravděpodobně jsem tuhý, OK. Healem. Zhruba na 3 flare blitzy se zabije sám. Hammer arm. O, teď je pomalejší. Zabij ho. Velká chyba, hammer arm, kámoš, velká chyba. Tak, skoro další level, já myslím, že tam necháme Fraxchua dokonce. Ne, že by bojoval, no, i když může popravě. Že ten borec má maximálně jenom Earthquake. Nějak moc neudělá. Rain Dance, to je v pohodě. Mám akorát zvýší rychlost. Pojďme do toho, Dragon Claw je tam, a i taky rychlejší. Krásu, ani nemá tu abilitu, používá Rain Dance. Dobrá, vrací si životy. Jako tady ten frajer myslím, že je jeden z nejlepších trenérů, kterého jsem zatím potkal, popravdě. Ty Pokémon jsou docela kvalitní, ale ve 48, Sword Dance. Docela dobrý útok, já myslím, že Dragon Dance je to samý, akorát, že tam je speed navíc, že jo. Já myslím, že to je mnohem lepší. Tak tady to zahodíme. Ne. Zapomenout. Nechat si ty starý útoky. Tady ten systém na zapomínání útoku se mi moc nelíbí. Tak, a je to tady. Fraxchun se vyvíjí. Oje. A z něj je. Jeden z nejsilnějších Pokémonů z té generace, když nepočítám legendárky. Haxorus. To je ono. To je klátič, ukaž ho. Ukaž ty damage. 177 útok, 123 speed a abilita rivality. Takže do opačného pohlaví dává větší damage. Silnější než Darmanitan, nejrychlejší, ale silnější. Silnější než Titan Forex. OK, nejsilnější z mých Pokémonů. Kvalitní zabiják. Tak, já myslím, že dokonce se taky učí nějaký nový útok, jak se teďko vyvinul. Dobrý. A to bychom měli, ale potom zase budu muset tam hodit ten shooter. Já myslím, že asi jdeme do toho druhého, že jo? OK, tak.
Tak nevím, jestli to byla nejlepší volba. Se hnedka dozvíme. Stáhlo úplně kam dolů. Okej, okay. Čau Barče, jak to jde? Jsi fajn? Pojď do mě. Já jsem tady kvůli těm fightům. Mertel, co máš? A Gigalit alias Golem 2.0. Já myslím, že tady ten Pokémon je příliš pomalej na to, aby mohl být dobrý. Jo, jasně, Earthquake, kolik to dává. Já myslím, že můžeme dát dick v pohodě úplně. Když to zopakuje, jak ho stejně nevindá. Giga Impact vedle. Dick zásah, nazdar. Ano. Tak je pomalej, tak je hodně velký rozdíl oproti Golemovi. Electros? Může být, pošli to sem. Zásadní Pokémon, je mu Crunch. On má levitaci elektrický, takže nemá žádnou slabost. Dragonclaw, v pohodě. Nazdar, vyřešenej, hotovej, zabitej, easy. Další solidní XP. Vypadá to, že Krokodýl už pomalu, ale jestli se runává ty levely. Tak, tam dám Moomilk předtím, než tam zase nahodím ten hledač itemů. Paráda. Tak, 2 ze 4 evolucí už máme. Jo, je tady věc. Jsem si to myslel. Full heal. Nice. Další. Karboss. Výborně. Tak, dostáváme se sem. OK, to jsme úplně nahoře. Hustý. Vypršel repel. Oje. Pokémon Liga. Yep. Jsme tady, ale já tady jdu jenom z toho důvodu, že potom mám možnost sem zaletět. Mám takový pocit, že tady by mohl být Pokécentru. Výborně. Oje. Tak. To máme projítný, ale ještě pořád jsem nenašel pár věcí, které bych chtěl najít v té Victory Road. Máš tady něco dobrýho, kamo? Timerbally, Quickbally, já mám nakoupený. Nepotřebuji nic, díky. Co máš ty? Něco novýho? Explosiony, Full Restory, Revivy, to všechno už prodávali ty ostatní trenéři popravě. Jo no, úplně všechno. Nic super. Jaká věc? Žádná věc? No kámoši, lehký zklamání. Co si o tom myslíš, Borko? Mám odvahu tady zkouznout, sleduj. Wow. Okay. Zkouznul se na špatnou stranu, ale třeba to nebude vadit. Je to totiž pro Pokéball, Wild Charge, super. Tak, to jsem zrovna nehledal, ale jako docela dobrý útok. Tak, tady už jsem byl. Ale můj repel už je pryč, takže bych ho znovu měl nahodit. Oje, tady jsou ty železný mravenci. Tak. Jdeme dál. Jsem byl taky. Tady jsem ještě pořád nebyl tady vzadu. Já myslím, že teď to bude taková ta hra jako sklouzní ze zhora a uvidíš, kam se dostaneš. Možná, že bych mohl sklouznout tady mezi tím. To by mohlo být třeba něco zajímavějšího. Tak kam se mám dostat? Tady to je jedno, že jo? Ne, tady to je cesta nahoru. OK. Tak tam potom ještě mám jeden skluz, který je přímo do té oblasti, kde jsem ještě nebyl. A tady bych se teoreticky mohl ještě podívat tady sem na tu stranu. Paráda. Všichni to tam. A jsme tady. Trial Chamber. Domov třetího meče spravedlnosti Terrakiona. Já myslím popravdě, že si ještě nejdřív skočím pro Among Use, předtím než ho budeme zkoušet. Takže tady jako ještě do něj nejdu. Ale už vím kde je. Už to bude teďko v pohodě. Jasně, Liga, jasně. To už jsem viděl. Já chci jenom k počítači, frajeři. Dej mi Among Use, rovnou jdeme na něj. Tak. Jdeme Stoutlanda. Zahodíme koho? Ten, kdo se vyvinul, okej. Okay. A ještě Among Use, výborně. Giga Drain, Toxic Synthesis, Sweet Scent, proč ne? A myslím, že můžeme zahodit třeba Darumaku, tam má slabou obranu, paráda.
Tak jo, Borče, jsem ready. Jdu si pro tebe. Jdu si pro něj. Tak zapadnou dovnitř. Pojď sem, frajere. Ne ty, ta legenda. Ježíš, ty mravenci, ty krásy. Hitmora na vás, hoši, hitmora na vás. To vás oblízne. Ty mi repel. Tak, když už jsem v tom zakrovnou, přehodíme dopředu. Stoutlenda, paráda. Jsem ready. Vážně? Oh, ten super repel moc nezabírá, když mám 34 vepředu. Boj se, snížený útok. Tak. Jsem ready. Pojďme na to. Ty raky, on se objevil. Tak. Jeho útok rovnou klesá. Asi zkusíme jednou taky štěstí na ty legendy. Quick ball. Třeba to vyjde. Ne, ani zdaleka. Retaliate, normál útok. Dobrá, slabota. Tak, dáme první výměnu, dáme tam Amungus rovnou. Level 40, tak proč ne? Tohle půjde. Helping hand, ok, kolo zdarma. Takže, co je on vlastně? On je zemní, že jo? Takže tady to bude super efektivní. Doufám, že ho to moc nepokuchá. To je docela dobrý, popravě. Já bych si dokonce dovolil tvrdit, že není, můžeme začít házet ty ultrabaly. Takže já čekám na jeho útoky a on má teď snížený útok. Wow, to bylo hodně těsný. Jasně, to je ono, jo no, ten Amungus to vytankuje, to je v pohodě. Myslím, že můžeme začít házet, dokud to tam nebude. Co tam máš dál za útok, helping hand, ok, já mám ultrabal, kámo, já mám ultrabal, buchni si, chceš paralyznout, ne? Uspat třeba, ten poison jako nepotřebujeme, ale ty ostatní dvě verze jsou docela dobrý, ne? Vyber si a já volím třeba to uspání, to je docela dobrý, a catch rate. Můžeš. Nechci čvachtat. Ne? Tak je pořád nic. Tak další ultrabal. Nope, retaliate, normál, ok, přecházíme na healy. Ale ne tím útokem, ale tady tím. Víš co, já myslím, že bude lepší, když tam švihnu hyper potion. Tak, pořád čekáme na tu paralýzu. Abilita? Nic. Jdeme dál. Secret sword. Ablita? Pořád nic. Krásný. Už nemám tak velký štěstí, jako jsem měl u Viriziona. To mě stačilo level 24 na to, abych ho pralíznul. A tady to je, je tam paralýza. Výborně, to je ono. Tak. Teď ten ultrabal určitě tam pojede na první pokus. Wow. Ta paralýza, tyho, dělala jako extrémní rozdíl, hustý. Kamenej a bojovej. Chci ho pojmenovat? Nechci. Já myslím, že je dobrý. Tak jo. My jsme měli třetí legendárku a taky třetího meče spravedlnosti. A já myslím, že z toho Stoutlanda můžeme vytáhnout z toho prvního místa, abych tady nepotkal pořád ty mravence. Ale jinak taky ještě pořád a mě schází dvě evoluce, předtím než bych to tady chtěl zabalit. A taky mě tady schází jedno TM, který jsem chtěl najít. A víš co, já na férovku asi švihnu toho vanaše dopředu. Tebe oberu, nebo respektive dám ti zpátky tvoje, ne, vedle. Braille. Dám ti zpátky tvoje braille, kámoš. Není zač, dobrý. Vanaše, švihneme to vejce. Ok, paráda. Jsme rovnou evoluvali taky. OK, tak. A já ještě hledám teda jednu věc. To je Dragonclaw. TMka, že jdeme tudy. Až jsem ještě nebyl. Zapni tohle. Dobrá, tady jsem možná už byl popravdě. Jo, no. Tak v tom případě se budu muset sklouznout ze zhora někam. A myslím, že tam je jenom jediná pozice. Ne, jsou tady dvě pozice. Jedna je tady, kterou jsem ještě neskončil. A druhá je tady. Tady to mě dostává semka. Pro nuget. Fajn. Ať tomu nic nemám. Tady věc.
OK, zazdí asi. Měl si, jo, nahoře. Fajn, chápu, vidím. Nahoře za šutru, revive. Ale max verze. To je nejlepší. Max motion, super. Tak, teď se někam dostáváme. Je to ono? Je to ono, Dragon Claw, tak. Teď jsem spokojený. Teď myslím, že to tady oficiálně můžeme taky zabalit. A hned potom, co teda na Rare Candyujeme mý Pokémony, protože rozhodně tam chci ještě poslat ty evoluce. Mám 5 Rare Candy, potřebuju... Kolik? A 4 levely sem a 1 level sem. Perfekt. Jdeme na to. Myslím, že tady to je nejlepší využití těch Rare Candy. A Minor Code, ne díky. Jasně, zapomeň, zapomeň. A co to? Vanish se vyvíjí. Je to tam. Tam se káne na ledovou tříšť. Hozen do mixéru a nějaký šetří aj frajer z toho udělal 2 zmrzliny. Haha, tak. Máme jednoho, jako Larvesta, level 57, level 58, level 59. A je to tam. Larvesta se taky vyvíjí. Tak. A máme Volcarona. Která se učí Quiver Dance, takže nějaký solidní útok. Můžeme zahodit Ember. Joink, tada. A je to tam, paráda. Oh, já dokonce ještě mám ještě jeden Rare Candy, víš co? Nechci čvachtat. Level šede. Učí se Heat Wave. Bereme taky místo Flame Charge. No, místo Bug Biteu popravě. Tak. A s tím. Můj tým je teď kompletně ready. Sice ho teďko nemám celý u sebe, ale v ten okamžik já bych možná asi chtěl ten repel, že jo? V ten okamžik mám připravený všechny Pokémony v jejich vyvinuté fázi. Už jenom budu muset udělat jenom pár takových drobností, jako je, že si zajdeme... kam to zajdeme? Zajdeme si pro nějaký útoky s hardscalema. A naučíme nějaký z jejich zapomenutých útoků. A bude to úplně perfektní. Myslím, že jsme ready na tadyto. Levely jsou tam. Pokémon jsou tam. Už nic nebrání se podívat na Pokémon Ligu za Unova region. Že za tady tu epizodu to bude všechno. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like. Pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár. Hoši! On je Jolly! To znamená, že je rychlejší než Virizion. A silnější než Kobalion. Hustý.